Zavolajte jí! Je to jenom nevinné dítě! Upalte tohle! Ztratil zánovní vědro! Jano, zřekni se své víry! Zachráni se! Buďte bez obav, Bůh nedopustí, aby se mi něco stalo! Začíná to být nějaké horko! Co se stalo, tati? Oni neupálili, že ne? Samozřejmě, že ne, holčičko. V tom přijel rytíř Lancelot na bílém koni a Janus Arku zachránil. Vzali se a žili spolu v kosmické lodi. To šlo rozkousat líp než ta kazeta s Bambim.